Super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na zajímavý příběh jednoho z nejchytřejších mužů planety, co kdy žil. Tedy alespoň podle IQ. Ačkoliv měl William James Sidis o 100 bodů vyšší IQ než třeba Albert Einstein a k tomu ovládal 25 jazyků, tak jeho život nebyl takový, jak byste si možná u tak chytrého člověka představovali. Jeho život byl totiž plný smutku a zemřel jako podřadný úředník. Přestože inteligenční kvocient neboli IQ univerzální metodou pro měření inteligence člověka, respektive měření jeho schopností řešit problémy a otestování jeho paměti, pozornosti a tak dále, tak přeci jen to není univerzální jednotka, která by vám řekla, kdo je jak chytrý a jak bude v životě úspěšný. Tak jako tak, ale mnoho lidí považuje IQ za možnou známku úspěšného života. Je například odhadováno, že technologický podnikatel Elon Musk má IQ přibližně okolo hodnoty 150, což je podobná hodnota IQ, jako měli slavní vědci Albert Einstein a Stephen Hawking. Jejichž IQ bylo kolem hodnoty 160. To však ale nebyl případ Williama Jamese Sidise. Ačkoliv byl v počátcích svého života úspěšným a chytrým studentem, tak později se jeho situace dramaticky změnila. Co se tedy stalo s Williamem Jamesem Sidisem a proč skončil jako podřadný úředník, i když měl IQ nejspíš 260? No, pojďme se na jeho příběh podívat. William James Sidis byl zázračné dítě z konce 19. století, jehož IQ se odhaduje na 250 až 300 bodů. Jeho genialita ho však nedokázala zachránit před různými životními problémy. Tento nejchytřejší člověk, který kdy nejspíš žil, se narodil v Americe v roce 1898 a jeho odhadované IQ bylo více než dvakrát větší, než je populační průměr. Boris a Sarah Sidisovi, jeho rodiče, byli oba docela chytří. Boris byl známý psychoterapeut a Sarah zase lékařka. Podle některých zpráv se tito původně ukrajinští přistěhovalci usadili v New Yorku, podle jiných zase v Bostonu. Tak jako tak, měli rodiče ze svého nadaného dítěte obrovskou radost a utratili celé jmění za knihy a mapy, aby podpořili jeho rané studium. Neměli však ani tušení, jak rychle se jejich syn bude učit. William James Sidis totiž dokázal číst noviny New York Times, když mu bylo pouhých 18 měsíců. V 6 letech se už dokázal domluvit různými jazyky, včetně angličtiny, francouzštiny, němčiny, ruštiny, hebrejštiny, turečtiny a také arménštiny. No a jako by to nestačilo, Sidis si ještě v mládí vytvořil vlastní jazyk nazvaný Vendragut, i když není známo, zda ho někdy používal i jako dospělý. William k tomu také skládal básně, psal román a dokonce i novou ústavu pro svůj možný utopický ráj. Skočme ale teď o pár let dopředu, jelikož Sidis byl přijat na Harvardskou univerzitu, když mu bylo pouhých 9 let. Škola mu však ale neumožnila navštěvovat semináře, dokud mu nebylo 11 let. Do dnešního dne se jedná o nejmladší osobu, která se kdy na Harvardskou univerzitu dostala. V roce 1910, ještě jako 12letý student, přednášel Harvardskému matematickému klubu na velmi těžké téma, konkrétně 4 rozměrných objektů. Přednáška byla pro většinu jedinců téměř bezvýznamná, ale pro ty, kteří pochopili, byla tato lekce doslova šokem. Jeden profesor z MIT jménem Daniel Comstock, který přednášku slyšel, pak o Sidisovi prohlásil, že mu předpovídá skvělou kariéru matematika a označil ho jako budoucího velice významného vědce. Ale jak si řekneme za chvíli, tak nemohl být dále od pravdy. Sidis pak absolvoval Harvardskou univerzitu v roce 1914, když mu bylo pouhých 16 let. Po promoci Sidis krátce vyučoval matematiku, než se začal skrývat, stěhoval se z města do města a také střídal svá zaměstnání, přičemž často vystupoval i pod falešným jménem. Během této doby ale zvládnul napsat několik knih, včetně dějin Spojených států, které měly 1200 stran, a také knihy o tramvajových přestupních jízdenkách, které ho jednak fascinovaly a jednak je sám také sbíral. Ačkoliv psal pod nejméně 8 pseudonymy, nebo možná proto, se jeho díla nikdy nedostala do širšího povědomí veřejnosti. Možná se vlastně nikdy ani nedozvíme, kolik knih doopravdy pod pseudonymy vydal. A například jím podepsané vydání jeho knihy The Animate and the Inanimate z roku 1925 se nedávno prodalo za 5000 liber jednomu londýnskému sběrateli. A jak to tedy bylo s jeho IQ?
No ještě než se na to podíváme, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a taky odběr, pokud ho nemáte. A do komentářů mi dejte vědět, jak se vám téma tohoto videa líbilo a zda jste se v něm dozvěděli něco nového. Samotné IQ Williama Siddise bylo po dlouhá léta předmětem mnoha diskuzí. Jelikož veškeré záznamy o jeho IQ testech se časem ztratily, tak museli historici provést kvalifikovaný odhad. Pro představu, IQ test s výslednou hodnotou 100 je považován za normální, tedy statisticky řečeno, zatímco výsledek nižší než 70 je často považován za špatný, neboli označuje velice podprůměrnou inteligenci. Naopak hodnoty nad 130 zase ukazují na vysokou inteligenci. Kvalifikovaný odhad inteligenčního kvocientu pro Alberta Einsteina ukazoval hodnotu 160. Leonardo da Vinci by podle odhadu měl IQ na úrovni 180 a Isaac Newton měl zase IQ 190. Předpokládá se, že William James Sidis měl IQ mezi 250 až 300 body. Skoro každý, kdo má vysoké IQ, vám ochotně řekne, že je tato hodnota vlastně bezvýznamná. Sidis byl ale tak inteligentní, že jeho IQ se rovnalo IQ 3 průměrných lidí dohromady, což ale také neznamená spokojený a úspěšný život. Navzdory, nebo spíš vlivem své geniality, měl problém splynout se světem plným lidí, kteří mu nerozuměli. Po ukončení studia na Harvardu v 16 letech novinářům řekl následující: Chci žít dokonalý život. Jediný způsob, jak žít dokonalý život, je žít ho sám. Vždycky jsem totiž nesnášel davy lidí. No a tato strategie se mu začala vyplňovat. Po ukončení studií totiž krátce vyučoval matematiku na Riceově institutu v texaském Houstonu, ale z této pozice byl v podstatě vytlačen, jelikož byl mladší než mnozí jeho studenti. Nutno ještě dodat, že podle jeho biografie, nazvané The Prodigy, se Siddisovi jeho spolužáci na Harvardu posmívali a tak chtěl prostě být co nejdál od akademické půdy a pracovat v obyčejné práci, kde by tolik nevyčníval. O mnoho let později William Siddis na sebe upoutal pozornost, když byl v roce 1919 zatčen během bostonského prvomájového pochodu socialistů. Dostal 18měsíční trest vězení za křik na veřejnosti a napadení policisty, přestože se ničeho takového prý nedopustil. Siddis byl po svém střetu s úřady rozhodnut žít v klidu a míru a tak přijal spoustu základních zaměstnání, včetně pozice účetního a tak dále. Ale jakmile jeho spolupracovníci zjistili, kdo vlastně je, tak z dané pozice raději odešel. Během života si také stěžoval, že pouhý pohled na matematický vzorec mu způsobuje fyzicky nepříjemné pocity. Jediné, co by chtěl dělat, je obsluhovat sčítací stroj, ale tomu nikdo nedovolí. Naposledy se o Siddisovi psalo v roce 1937, kdy o něm časopis The New Yorker uveřejnil pohrdavý článek. Rozhodl se tak podat žalobu za narušení soukromí a zlomyslné poškození, ale soudce případ zamítl. Soudně se vlastně jedná o jeden z precedenců, kdy pokud se jednou stanete veřejně známou osobou, tak ji i zůstanete po zbytek života. Siddis byl dříve obdivován za svou obrovskou inteligenci, ale nakonec byl zavržen, jelikož svůj potenciál nevyužil třeba jako Hawking nebo Einstein, a zemřel v roce 1944 ve věku 46 let. Takže podle IQ nejchytřejší člověk v historii nakonec zemřel sám jako chudý kancelářský pracovník, kterého objevila jeho paní domácí. Ale to už je ode mě k tomuto videu vše. Díky všem, co jste se na video dodívali až do konce. A do komentářů mi dejte vědět, jak se vám téma tohoto videa líbilo a zda jste se v něm dozvěděli něco nového. A pokud byste ještě chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak v popisku videa naleznete můj odkaz na X-Zone, kde si můžete koupit merch ze světů Marvelu, Star Wars, Harryho Pottera a dalších. Zatím se mějte každopádně krásně a uslyšíme se zase u dalšího videa.